Zachraň med. Kde to snad? Co z toho chránit? A jak? Můžu mu tak možná zaspívat. Nebo ho celý sníst? Jistě, ale ani jedna možnost není správná. Kdyby zachraň svět nebo spodní red zalí květ prstu pět. Přijdu hned! Med. Zajímavé zjištění, že by medem, časem, tentokrát nazpět, med změní svoji strukturu na cukernatou hmotu. A dál? Nic. Nikdy mu nebude konec, nikdy se neskazí. Dělá chleba krásným, jeho barva ladí k dřevu a léčí nemoci. Teď jsem zase v budoucnosti. Cítím to docela jasně. Les se změnil a louka tamhle ustoupila silnici. Zachraň med. Nyní o krok napřed. Nepomůže petláhev, která taky bude vždycky petláhev. Nebo lavička. Nepomůžou mi tu peníze, které asi nebudou navždy tak skvělé a hodnotné, jako jsou teď. Nebo respektive chvíli po současnosti, protože jsem v budoucnosti. Nepomůže mi tu nožík, i když má za sebou slušnou minulost. Zachraň med. Hned. Auta už nejezdí na fosilní paliva, ale vypadají stále stejně. Jejich motory nevydávají pražádný zvuk. Zachraň med možná znamená trávit s medem více času. Zahrnout med trochou lásky. Stroje jsou teď o něco pokročilejší. Procesory jedou na vyšších frekvencích, interagují na jiných principech. Trávit s medem více času je náročné. Člověk se nemůže spolehnout na časový horizont. Věci kolem něj se mění. Tedy jenom zevnitř. Ale i tak. Na tričkách se nosí stejné nápisy, psané jiným fontem. Člověk s medem miluje snadněji. Píše hezčí věty. Opírá se o myšlenky druhého. Člověk s medem méně ubližuje druhým lidem. Člověk s medem lépe navazuje kontakt. Člověku s medem se ale hůře usíná. Netuší totiž, do čeho se probudí. A tak radši večer sedí na zahrádce a čeká na změnu časového horizontu. Člověk s medem neumí plakat. Umí se jenom smutně usmívat. A ví, že bude dobře. Zachraň med a med zachrání tebe.